Tak, dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, tam vás u dalšího dílu z Black Myth Wukong 5. to znamená chapter 2, část 2. Půjdeme rovnou na bose. Máme všechno tak nějak ready. Maximálně si tady dáme nějaké ty, já si nějaký uvařím, nějaký ty flašky. Nebojte se používat ty on-use itemy. Já vím, že jak se znám, tak já vždycky tak dlouho zhraňuju ty různý materiály, dokud a říkám si použiju někdy díl, dokud není konec hry, jo, takže většinou udělám tuhle chybu, tak zkuste ji nedělat, stejně tak jako já. Nastavíme si tady Tiger Subduing Pellets, což je zvýšení ataku, docela znatelně, takže doporučuju. A Evil Repelling Medicament, to zvyšuje damage reduction, to je to, co teď aktuálně zatím potřebujeme primárně. Self-advance žádnej. O, máme dva bodíky, nicméně vybouchneme do tohohle ten jeden. A až potom tady budeme mít level 30, teď se můžeme orientovat dál. A co já jsem to tady chtěl? Dáme tam. Půjdeme tady směrem sem. Jo, nemáme teď bodíky, ale já bych potřeboval a chtěl všechno, jo, tyhle ty talenty tady napravo ty vůbec nedávejte, to nemá žádný smysl. Ty přidávají tak málo, že opravdu to nemá žádnou váhu. Ale teď teda pošetřím ten jeden a pak si dáme tady Punishing Downpour. Tak, jdeme teda na bose. To je malá a velká krysa. Když to tady přeběhneme horem, je to takový ideálnější, snažší. Jak jsem říkal už předtím, nejdřív sekněte malou krysu. Ne, já jsem chtěl udělat ještě něco jiného předtím však. Takže se omlouvám. Já se tady odporučím, aby tam ten mě přestal sledovat. Dobré. Ne? Asi jo. A půjdeme tady nejdřív přes mostek rovně. Rovno. Blbej. Kam až za mnou chceš běžet? No tak jo. Pardon. Musíme se ho zbavit. Nejdřív proběhneme ještě skrz tu vesnici. Kdyby někdo se teď potřeboval zeptat, jak se dělá double jump, jo, tak stačí zmáčknout skok a silný útok a on vlastně při tom přetočení takhle vyskočí. A doběhneme ještě tady do tohohle baráku, tím, že jsme rozbili ty krysáky dvouhlaví, tak s ním pokecáme. Jo, a on nám řekne, že je čas jít. The king honored rats. That's why the third prince. Some claim to have seen him far away. We must find it then. The king honored. Some claim to have seen him far away. We must find it then. Co opakuje? Teďkon mi proběhnem tamhle do mě. Do těch dveří, tomu bosovi. Jo. Opět nutno zopakovat, tady to teď prosprintuju, nebudu s ničím fightit, je tady tu na lučišníků, tu na blbů všude. A my doběhneme přímo k těm dveřím a použijeme je, protože se nám pustí cutscéna, ve který jsme samozřejmě nesmrtelný. Po vzoru Souls her. A tady vidíte dva, malej velký, je nutný
seknu toho malýho jako prvního. Velký se vám inrage, ale je datelnej. Protože jinak nedostanete spirit. On stejně ten malý případně umře. U jinýho bose, ten jiný bose zase žere. Ale za takovýho případu byste nedostali právě ten... ten spirit jeho. Furry jackass! Ooh, just wait. Wait until master. Tak, on se tady odkrysí. On se tady odkrysí na to. My můžeme zaběhnout pod něj. Když do toho ten velký boukne, tak to schodí dolů. Tak, velký se teď naštve. Ale tak, no tak. Měli. Ty je nám tady bezlavák. Nebudeme to zdržovat. Tak, dostaneme Pungent Flesh Chunk, což je předmět, který se nám bude relativně dost hodit na dalšího bose. Kdybyste nezabili toho malýho, tak ten Punch and Flash Chunk nedostanete. A ono to není na dalšího bose, ono je to na summon dalšího bose. Jo, a místo toho by tam zašel ten malej. A místo toho by tam zalez ten malej a vlastně se nechal sežrat. Nebo on nechce, ale jakoby to. A nedostali byste tohleto, nedostali byste Second Red Prince. Jo, tím, že jste zabili nejdřív toho malýho, tak dostanete právě tady Second Red Prince. Což z pohledu použití toho samotného spiritu je super, má to super AOE, dá se tím, teď nevím v kterém chapteru, 4 nebo 5, skvěle, ale úplně skvěle farmit. Doslova jako absolutně skvěle, uděláte nesmysl levelu během chvilky, já vám to ukážu, jak se to dělá. Ale equip efekt je celkem špatný, takže byste to dělali jenom kvůli tomu jedinému důvodu. A když už tady stojím, nevím to, tak tady máte sošku, tu teď nemůžeme použít. Jo, na tu potřebujeme některé předměty, aby nám to otevřelo dveře. My doběhneme tady k odpočívadlu. A restnu. By the way, kdyby někoho to zajímalo, někdo pokud hrajete na kompiku, nastavení
Dlouho jsem řešil, jak to správně nastavit, grafiku a tak dál, tak vlastně jelikož jsem si stěžoval předešlým tom, že mi to resetovalo. Ray tracing jsem vypnul, jo, pak view distance quality high, cinematic high, medium. Je to vlastně za předpokladu toho, aby to nebralo, aby to furt vypadalo, ale nebralo to úplně výkon, jo, a jak jsem si stěžoval, měl jsem 40 fps, teď mám v klidu 120, jo, takže. Ale je to smutný na 480, nicméně je to jak to je, ten setup mám velice dobrý, si myslím, tak. Ale to je jedno, jdeme od Šrajny, půjdeme tamhle, směrem k tomu dřevěnému mostu, před ním ale zatočíme tamhle doprava dolů, tam to jenom polutíme, nic jako, není to důležitý, ale když to tady je, tam nezaběhnou. Budou tady nějaký žabáci a nějaký kytky. Tak, ještě jeden zabuň bude támhle. Tak, vyběhneme zpátky nahoru a teď půjdeme na tenhle dřevěný most. Támhle dolů nic není, tam nedá ani skočit, ani spadnout. Takže se vydáme sem. Tady je kytka. Je to mimik. Pozor na to. Jinak tady nic dalšího nenajdem. Druhou cestou od kočivadla půjdeme dále. Teď přeběhneme mostek. Tady máme kytku. Jo, tamhle je to ten meditation spot, jo. Tak, tady máme nový druh nemáka, který dokáže být nepříjemný, ale když víš, že tam je, bum, přiběhneš, jeden hotový smash a máš vyhráno. Přeběhneme na druhou stranu pro bludičku. A běžíme sem. Další nový typ enemáků, jsou méně příjemný, ale to už. Tak. Doběhneme do Right Cliff. Tak, tamhle nahoře. Tamhle sice vidíš tu. Ten nádor, ale tady nad ním tam tak nadhejbá přímo nad hlavou mojí teď. Ten je střílecí, to je rangetko, jedno z mála, který ve hře najdeme, ale jsou. Takže si tohle nechám přijít takhle důmyslně. Jeho proběhnu a si mu nahoře říznu potom. Vždycky, když tady poběžíš, týhle lokaci, je to jenom ve Fright Cliffu, tak uslyšíš takové. Tak to jsou tyhle ty sochy, hlavy soch. Když na tom dáš examine, tak ti to dá Buddha Eyes. No tak něco. Eyeball, Buddha's Eyeball. A těch potřebujeme 6, proto aby se oživili speciálního bose v této lokaci. Vezmeme tady odpočívadlo. Restnu. Žádný nový crafty nemáme a tak dál. Tak, otočím se, půjdu takhle podél té skály. Ale tady je kytka, jaká ji vezmu. Je tady takhle dostupná. Jenom k těm očím všech 6 najdeme tady v této lokaci přímo, takže. Tady sedí kovanej. Jeho to úplně minulo všechno. Oh, bože.
Tak, teďkom tamhle vlastně pod tím stromem přímo nad mojí hlavou jsou ty krystalky, to je taky animák a my potřebujeme je tak nějak si rozdělit teď. Tyhle ty se šítem jsou celkem nepříjemní, bohužel. Pokud nemáte rock solid, což ještě nemáme. Jo, tak jsou docela na prd. Jo, docela dlouho trvá jim ten šít rozmlátit. S rock solidem stačí, když mlátíš šítem. Tak vlastně jim tam dá ten rock solid. A oni si ten štít o ten rock solid zničí. Jo, nicméně my ho nemáme. My to jdeme trošičku obráceně, mi to přijde lehčí. Jo, tímhle způsobem, protože ten boss, ze kterého dostaneme rock solid, je celkem náročný. Tak jdi do. A máme flusátko nahoře jedno. Budeme pokračovat dál tady nahoru. My jsme měli a bedenka. Dolů nic, Mindcore zatím nemůžeme používat, ale to je skvělá věc. Takže těšte se na to, až to budeme moc používat. Tak teď zaběhnu tady takhle. Tam budou mít týpka, vytáhnu ho nějakou opatrně. Pojď. Hello. Tak já to chargenu, napravo totiž jsou tři plivací. Nejsou úplně příjemný, takže. Respektive jinak, oni jsou příjemný, když po vás všichni tři plivou. Aha. Dobře. Tak, tady máme druhou Budha's Eyeball. Druhou ze šesti, takže to vezmeme. Točím to zpátky dolů, protože tam samozřejmě byla bedna a my jsme ji nemohli sbírat. Přes ty tři plivací mrzáky. Takže teď je náš čas. Tiny piece of gold a small piece of gold. Tak, jak já to vezmu teď? Zaběhnu tady směrem, kdybychom šli zpátky vlastně k tomu odpočívadlu. Nebo tamhle před náma teďkon, dáme se tady doprava. Seknu tady dle toho, on bude chargeovat, vždycky dělá to stejný tenhle jeden. Dobrý, no, vždycky dělá to stejný a co já udělám. Kouvím na to, no. Nevadí. Pokračujeme zpátky ještě za něj, jakoby. Tamhle už vidíš krystaly, takže. Pokus máme načaržovaný. Já nevím. Co se stalo teď? Já myslel, že charge už dávno útok, ale ne. Neměl jsem. Tak, a tady teď spadnu vedle něj dolů. Mezi ty, pod ten mostek. Tak budeme mít paní. Já nevím, jestli je to paní vyloženě. Má to takový ženský nohy, nevím. Jo, a když ji jednou sekneš, tak ji nenechávej bejt, protože ona žije dál.
Tak a doběhneme tady k tomuhle kamenitýmu něčemu. Že s ním pokecáme, on nám dá questík. Chce donést jednu věc, kterou najdeme doslova kousíček odsaď. To můžeme otočit. A půjdeme tam, kde jsme tady sekli tyhle dva. Teď sám teď vlastně tamhle jsme sebrali ten jeden budá z eyeball, jo, celý se nám to trošku propojilo. Tak vyběhnu sem, on je tady pod náma vlastně. Tak vezmu třetí budha z eyeball. Proběhnu sem a pozor, na pravý straně je tady nádor. Proběhnu nahoru, vezmu bednu. Mohl jsem to vzít až touhle cestou, ale jsem hloupej. Že kdybyste byli šikovnější než já, aby na vás neviděl, tak to je doslova jako 2 metry od sebe ty dvě cesty, jo. Ale ne vždycky se mi pustí mozek asi ve správnou chvíli, co na to mám říct. Tak, zbíháme dolů a tady si doběhnu pro bednu. Tiny piece of gold, small piece of gold, tady jsou ty krystaly, pozor na to, to je týpek. A teď, jak byla ta bedna, tak nalevo od ní, na tyhle dřeva. A tady pomalu půjdeš a pod sebou uvidíš plivátka. Tak, pod náma je hlava, nádor. Tak. Vezmu kytku. Protože, proč jsme to brali touhle cestou? Juu! Tak tam nahním. Amina. Jo, proč jsme to brali touhle cestou? Tady vlastně teď vidím šrajnu, že jo, odpočívadlo. Ale to už máme by the way, budá sajbol. Protože kdybyste přišli z téhle strany, tak tady máte nádor, tady máte střílecího. A jakmile byste se dostali sem, tak z nějakého důvodu ty dva, co jsme rozsekali nahoře, tak přijdou dolů. Jo, když to vezmete obráceně, máte klídek, rychlujete po jednom. Tak. Tady nahoře jsme dali toho plivátka. Na těch dřevech, zaběhnu sem, vidím, že to má tři, jo, tři dušičky, takže healnu a teď si to lootnu. Protože mi to doplní tři použití lahve. Tak pokračujem dál nahoru. A jen pro ten malý přehled, kudy jsme před kolinkou přišli. Tak, půjdu sem, tady uvidím bludičky dvě, ale půjdeme nalevo. A tady budou dva, pozor na to. Tak, a máme klid. A sebereme si čtvrté budha z eyeball. Hele, já v tom trošku malinko
Ovilu, herní měny, budu to používat. Tak, tady teďkon máme dvě bludičky. Jo. Nicméně, já je nechám bejt. Dám se zpátky v uvozovkách, kudy jsme přišli. Já se je nechám na doplnění healu. Jo, a vezmu to tudy. Protože já co nejvíc chci oddalovat to doplnění healu, nebo jakýkoliv reset, rest u oltáře. Z jednoduchého důvodu, protože my se budeme vracet za chvilku tady k tomu dolů, k tomu, divnému kameni průhlednému. A nechci mít zresetovaný ty tři flusače nahoru, nahoře, protože oni střílejí dolů. Jo, a my tam s ním budeme bojovat, není to ideální. Dáme tady tohle. Máme ho vyřešeného a dáme se tady doleva od něj. Tady budou pivači, jo, tady bude ještě jedna ta paní. Ale tohohle pivače nahoře dáme. Dáme i tohohle druhýho, pak půjdeme za tou paní dolů. Tak vidím, že mám poison teďkon, jo, a tady jsme dali to pivače, tamhle jsme dali týpka se štítem, zaběhli jsme sem, tamhle máme jednu bludičku na doplnění, no tady vezmu ty kytky, když je vidím. A tady máme ty dvě, které jsme pošetřili. Vidím, že mám však poison na sobě, tak chvilku tady počkám, jo, počkám si jenom, než mi ten poison sleze. Klidně už teď tak. Máme konec. Kdybyste ho neměli, tak čekat nemusíte, samozřejmě, jo, abyste, ne to. A použiju ještě jednou heal. Jo, ať jsem prostě full. Vím, že bludičky mě to doplnějí, mám tady teď 3 k dispozici. Ideál. Jo, protože tady máme 2. A tady nalevo máme další. Tak. Teďkon. Bychom potřebovali jít sem na ten quest, nicméně, než tam půjdeme, tady si vezmu houbu, než tam půjdeme, doběhnu si tady ke shrineu a jen si ji vezmu, nebudu tam odpočívat, pokud ten progres jdete stejně a nemuseli jste se vracet, nerestovali jste, tak jednejte stejně, jo, nedávejte rest, jen si ji označte. A vrátím se zpátky a tady poběžím nahoru a tady jenom pum, pum, pum. A tady nahoru. Po schodech. Vezmu kytku. Tak, tady jsou 2. Jo, pozor na to. Napravo jeden, tamhle modrá. A ta modrá, to je ta spiritová. Takže pozor na to. Jo, a podívej, tato se ani nechce nechat probudit. What the fuck? Nemřela, to je hrozně, kolik to má HP. Tak, a zase máme stejnou situaci. Jo, mám poison, jestli ho budeš mít, počkej až ti sleze, klidu se healni. Máme tady zelenou bludičku, modrou bludičku. Víme, že prostě modrá nám doplní kompletní flašku durh až na maximum. Takže
Já si tady mile rád počkám, vyčekat nemusíte, jo, můžete tam pobouchat, jestli vám ten poison nevadí, nebo případně si řeknete, ok, já použiju jako anti-poison flashu. Mně to přijde jako plejtvání, když tady můžu jenom postát chvilku a dát opičákovi trochu klidu. Myslím, jsem myslel jeho, ne sebe. Když čeká, ten trvá teda díl, než jsem čekal. Tak, vezmu si. Jeden prd. A tady si vezmu modrý prdy, ty mě doplní naplno. A dostali jsme Poise Stone. To je vlastně teda ta... Já tomu říkám paní. Co se týče... Aktivace hrozná. Jo, je to takový jako, je to na range, ale trvá to, dostaneš tam damage, nemá to moc velký damage. Není to úplně fajn. A zvyšuje damage jumping light ataků. Něco, co nebudeme používat určitě jako primární. Tohle se nám hodí mnohem víc, tak to máme teď. Tak a doběhneme sem. Takhle to vypadá, že se tady nic neděje. Je jedna. Tady to vypadá, že se nic moc neděje, ale vidíš tady, jeden krystalový, druhý krystalový, třetí krystalový, čtvrtý krystalový, tady je pátý. Tohle je boss. Má to doma health bar, ale nebojuje s tebou. Místo toho v počas toho, když mu ubíráš ty hápka, tak se postupně zvedají tyhle ty. Jo, takže to mlaď opatrně, v klidu. Tak, teď se zvednu první, jo. Seknem ho. Jo, ještě hele, ještě tam jsem jednoho si nevšim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dohromady. Jo, a jdeme zase na tohle. Tak, slyším, že se zvedá tady. Jo, a když to dělám takhle, tak vlastně mám fokus na to, aby ho one-shotnul potom. Jo, ale prostě... Jedu do toho v klidu. Jo, vždycky počas toho mlácení. Posloucháme, jestli se mi jeden nezved, on tak divně zapiští. Nechápu, jak mi dal takovej damage. Nechápu, jak mi dal takový damage, jak mi tam po mně plival. Tak, zase dva. Tak a to už by měli být všichni. Dobré, už tak žádný další není. No a teď to můžeme Mother of Stones plítku dobančit. A dostaneme předmět Stone Essence, kromě dalších, jo. Tak dostaneme Stone Essence, což je to primární, proč jsme tady šli. To je ten quest item pro toho pána dole. Pak vyběhnu tady ven a vezmu si pátý Buddha's Eyeball. No a poběžím k němu dolů zpátky. Nebudu portit, protože nechci, aby se mi to zrespawnovalo. Sice s ním budeme bojovat, ale myslím si, že lahvema jsme na tom docela dobře, že nás to trápit nějak moc nebude.
Jo, takže tohle je takový ideální progres týhletý části mapy, jo, kdy vlastně ti to relativně všechno vyjde, nic se nikde nesekne, nezrespawnují se ti ty plivátka nahoře. Jo, já ukážu, co byste měli dělat, kdybyste museli restit, nebo se vám, nebo jste umřeli, tak tady tyhle ty nahoře, co plivaly, tak se vám v tuhle chvíli zrespawnovaly. Jo, pak to uděláte tak, že skočíte přímo tady k němu dolů. Jo, a schováte se tady takhle do rohu a odsaď s ním budete jako potom po té diskuzi, co si jim tady teď dám, tak s ním budete bojovat odsaď, oni vás nedošáhnou. My teď dáme deliver. A on nás vysměje, že jako co od něj očekáváme teď. Jo. A člověk by si řekl, že nic moc se neděje. Ale jo, nabíjte to. Rozprintujte to. Křápně tomto do ksichtu. Immobilize. Může mi vysvětlit ten opičák, kde byl něco tam znáší. Tak, zrychlujete ho. On se zase zaprdne do podlahy. Tak s ním pokendíme. A dostaneme z ní Azur Dust. Transformaci do tohohle, co on je. Jo? Nepřijde mi dobrá. Na určitý věci jo, ale jinak z globálního hlediska ten ohnivej je lepší. Když se s ním zkusíte pokecat, tak vám řekne jako ty očkáváš nějaký poklad nebo blablabla. Jo, ani z dalšího neto. To je celkem jednoduchý, v tuhle chvíli stačí doběhnout. Ke šrajně. K odpočívadlu. Buď doběhnout, nebo použijte trail talisman, nic s ním nestrácíte. To. Restnete. Jeho to zprogresuje a bude sloužit jako obchodník. Já tam teďkom proběhnu. Tato už by se neměla... Většinou už potom, co jsem ho transformoval, tak tahle už byla neaktivní. Je to divný, že je aktivní. Jo, potom co se ten quest dodělal, nevím proč tak je, ale vidíš. Tak a můžete u něj nakupovat. Bolt of the Iron Bull můžete nakoupit, pokud nějaký upgrade na spirity nutně potřebujete, ale najdete jich dost, je to zbytečný. Gold Rich Beast nikdy nenakupujte. Nepochopil jsem ten důvod, proč to tady je. Protože Gold Rich Beast se dá pouze prodat, nemá to žádný jiný důvod. Nicméně to prodáte za nějakých 9000 a od něj to nakupujete za 2800. Proč to tak je, proč to tady vůbec je, nechám. Pak tady máme Sobering Stone, to jsou quest itemy, který najdeme, jo. Mohli bychom si to jako urychlit, ale je to zbytečný, najdeme to, když to budeme potřebovat. Pak tady máme Gold Flora Herpin a Iron Pellet. Obojí potřebujeme, jo. Obojí potřebujeme, ne že to chceme nutně, Iron Pellet jako nebudu nikdy používat, i přesto, že jsem ji teď koupil, ale budete to potřebovat na platinu, jo? Takže prodal jsem Tiny Piece of Gold a koupím si obojí, Iron Pellet a Gold Flora Herpy. Iron Pellet jenom teda, ať vám řeknu, co to dělá, když jsem řekl, že to nebudeme používat. Iron Pellet dělají to, že když používáte flašu, tak vám ji nezruší ranged attack. A ne, jakýkoliv attack, pardon. A zároveň to má damage reduction. Může to být za určité chvíli dobrý, ale podle mě je to to. No a co se týče Goldflora Herpin, tak zvyšuje will, který dostáváte z enemáků. Will je ta herní měna, pozor na to, nejsou to zkušenosti. A je to ta herní měna, takže mi to na konci dne nepřijde až tak mega, jo?
Tu herní měnu prostě podle mě máme potom jako dostatek. Tak, teďkon použiju Incense Trail Talisman. Máme 40 minut v epizodě, to znamená ideální délku. Nebudu to tlačit ani k bossovi nic. Jenom se portnu na místo, odkud příště začneme, aby jsme epizodu nezačínali tím, že budu portit, že jo? Takže Travel, Yellow Windridge, Brightcliff, Rock Rest, Flat. Tak tamhle potom bude šestý Buddha Eyeball a tak dál, nicméně tuto část, dámy a pánové, zkompletujeme až v epizodě. Mějte se krásně a uvidíme se u toho dalšího dílu z Black Myth Wukong. Důchodu. Nashledanou. Nezapomeňte na like a na odběr a na zvoneček. Obecně je to velice špatný s kanálem, takže by se mi každá podpora v tomhle rámci hodila. Mějte se hezky. Nashledanou.